Nás mohli třeba i vidět, manifestovat se. To šumí tam, že jo? Kde? Tam něco chodí. Jo, tam něco chodí. Tam něco je. Půjdeme. Tam něco je. Zatím něco je. Hej, panové, něco tam je. Hele, a teď kde je? To mám úplného synu. Haló, je tady s náma někdo? Ty pičo, jdu tam zastínu, vole, z kameru. Kameru, jo, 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 já jsem to teďka viděl. Totálně jezka rozhodná, ale totálně. Dobře, ale posíj dolů, tam něco je. Tady. Slyšíš ten zvuk? Slyším. Jako meluzína, slyšel jsi to? Normálně zastínil někdo kameru. Já jsem to viděl. Prostě něco mohl projít. Co to bylo? Zvuk, slyšel jsi to? No. Zapištění. No. Haló? Tamhle vzadu. Tam vzadu někdo. A tady máme ještě přístroje, že jo? Ještě s těmi tě. Tady je vysílačka. Ale je tam. Je tam. Já jsem ti to říkal, že tady je. Je tam. Já jsem ti to říkal, že tam je. To je chuť. Byl tady, jo? Dva. No. Já jsem ten přístroj viděl, co ho zakrylo. Hele, je tam. Je tam. A je fuč. Byl tady, jo? Dva. Já jsem ten přístroj viděl, co ho zakrylo. To se nám to ruší. Je to u vás a ruší to. Mně se na to ruší. Už to udělal jednou. Mně se chce vypnout pivogo, šoupnu s kamerou a už by mě vypnul tablet. On mi ho vypnul úplně. Viděl, on mi ruší signál. Schodil mi ho úplně. Úplně. Vypnul tady tablet, tady vypíná přístroje. Takže už začíná žrat energii. No. Jsi tady mezi náma. Tady na tu zeď. Půjdeme za zeď. Zmiz! Říkal zmiz. Je ve Zdenkovi. Je nervózní. Mě bolí záda jako blázen. Je taky. Říkal zmiz. Hele, Zdenku, tam jde za tebou. Tam jde u auta. Jo. Zdenku, teď se nehybej, někdo je za tebou. Nehybej se. Ty si s náma hraješ. Můžeš zablíkat, prosím? Víš, to někdo to v radio. Tam je, co je? Ano. Co je? Co začíná? Haló, proč to děláte? Já nechcem je ublížit. Potřebuje. Ještě stačka. Jo. Co to bylo? Dítě.
Krásný večer, vážení přátelé a sledující. Nyní se nacházíme na židovském hřbitově, který je už historicky psaný od 17. století. V roce 1734 je tady nejzachovalejší náhrobek tamhle nahoře. Pak je tady z mramoru obchodníka a bývalýho starosty Propra postavili z mramoru pomník a je tady i jeho žena, jeho dcera. Těch náhrobků tady bylo přes 250, ale bohužel se jí zachovalo už jenom pár. A když se podíváte, tak jsou nepravidelně poskládaný, což to uvidíte, což je všechno rozkradené. Přes den, když se podíváte, tak je to udělaný do nepravidelného šestiúhelníku. Verčo, pozor. Jedna brána je tamhle nahoře za těmi stromy. Druhá brána je tamhle dole. Třetí brána je tady u vstupu. Ale tady už to dochovalý není. Jinak chtěl bych říct, že podle svědků tady teda hodně straší. Jsou tady velké paranormální jevy, takže proto jsme sem přijeli. A jako těch svědectví je jako hrozně moc, jo. Takže říká se, že to je vlastně nejstrašivější hřbitov vlastně v Čechách, jo. Takže uvidíme, proto jsme sem přijeli, tak uvidíme, co zde natočíme, vypátráme, jo. Tak to je, přátelé, asi všechno. Jinak se vám za chvíličku ozveme. Jinak musím dodat, že tyhle náhrobky jsou dělený všechny z pískovce. A uvidíte jeden jediný pomník a ten je z mramoru. Pane velkého obchodníka. Něco máme? Nějaký signál? Co? Zapínáme věci? Tak super.